Turnaj tří kouzelníků, který známe, posloužil hlavně jako prostředek pro návrat Lorda Voldemorta. Historie turnajů je však mnohem obsáhlejší. Kdy se konal první turnaj? Proč byl v roce 1792 přerušen? A jaká jsou pravidla? To se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. Historie. Turnaj tří kouzelníků se poprvé konal přibližně 700 let zpátky. Turnaj je přátelská soutěž mezi třemi kouzelnickými školami. Školou čar a kouzel v Bradavicích, Akademií kouzel v Krásnohulkách a Kruvalen. Turnaj se koná každých 5 let vždy na jedné ze škol a mezi porotce patří současní ředitelé všech tří škol. Celkem se konalo minimálně 125 kol této soutěže, protože Bradavice v ní získaly celkem 63 vítězství a Krásnohulky 62. Počet vítězství Kruvalu nevíme, ale kdybychom počítali s tím, že tato škola ani jednou nevyhrála, tak se dostáváme na 625 let konání tohoto turnaje. Protože byl ale v 90. letech 18. století přerušen, tak se první souboj těchto škol konal maximálně v roce 1172. Kvůli počtu smrtí byla však tato dlouhá tradice v roce 1792 přerušena. Byla spousta pokusů o obnovení turnaje, ale za jediným úspěšným stojí britské ministerstvo kouzel, díky kterému proběhla soutěž ve školním roce 1994 až 1995. I přes nová pravidla, která byla nastavena, aby bylo zajištěno co největší bezpečí účastníků, jeden šampion zemřel a tak se tento turnaj už navždy zrušil. Co chcete? Zabij zbytečného! Turnaj v roce 1792. V tomto roce zahrnoval jeden z úkolů mýtické zvíře, které vypadalo jako kohout s ještěrčím ocasem. Úkolem soutěžících bylo nechat toto zvíře vylíhnout, ale jedno ze tří stvoření začalo zuřit a zranilo ředitele všech tří škol. Tato událost byla zaznamenána v historii Bradavic a proto se pravděpodobně tato událost stala právě na této škole. Po této nehodě se turnaj zrušil a i přes několik neúspěšných pokusů se znovu obnovil, až když do školy čar a kouzel v Bradavicích chodil Harry Potter. Bradavice tedy byly vybrány jako pořadatel legendární akce Turnaje tří kouzelníků. Turnaj v roce 1994. O obnovení turnaje se postaral Barty Skrk starší jako vedoucí odboru pro mezinárodní kouzelnickou spolupráci britského ministerstva kouzel a Ludo Pitloun, který vedl odbor kouzelných her a sportů. Přípravy probíhaly v tajnosti a až na pár výjimek, jako byl Lucius Malfoy nebo mudlovský premiér, o turnaji nikdo nevěděl až do jeho začátku. Stejně jako turnaj bylo pro studenty překvapivé i to, že se ho mohli kvůli bezpečnosti účastnit jen kouzelníci starší 17 let. Pokud nechodíte ani na jednu z kouzelnických škol nebo vám není 17 let, tak se můžete účastnit turnaje v tom, kdo zvládne nejrychleji kliknout na tlačítka like a odebírat. Pokud budete mít hotovo, nezapomeňte i zazvonit na zvoneček, aby vám už žádné další video neuniklo. Šampiony byli zvoleni Viktor Krum za Kruval, Fleur de la Courová za Krásnohůlky, Cedric Diggory za Bradavice a pak Harry Potter, který také reprezentoval Bradavice, ale do poháru byl přihlášen pod 4. neexistující školou. Ohnivý pohár je neobyčejně čaromocný předmět. Oklamat by ho mohlo jen výjimečné matoucí kouzlo. V prvním úkolu se měli šampioni dostat ke zlatému vejci, na kterém seděl drak. Harry Potter a Viktor Krum skončili první, na druhém místě se umístil Cedric Diggory a třetí skončila Fleur de la Courová. Druhým úkolem bylo dostat z jezera svého přítele a tentokrát se o první místo dělil Harry se Cedricem, druhý byl Viktor a třetí byla Fleur. Třetím úkolem bylo samozřejmě projítí bludištěm, kde se k poháru dostali jako první Harry a Cedric. Všichni ale víme, co následovalo poté. A pán zla znovu povstane. Když se Harry vrátil se Cedricovým tělem do Bradavic, tak byl odtažen stranou profesorem Moodym, který byl doopravdy Barty Skrk mladší. Ten Harryho málem zabil, ale včas tomu zabránil profesor Brumbál. Vítězství i s cenou 1000 galeonů bylo přiznáno Harrymu, ale obvyklá oslava se nekonala. Návrat Lorda Voldemorta byl ministerstvem zapírán další rok a i přes výjimečnost této situace se už nikdo nepokoušel o znovu obnovení této tradice. Vrátil se. Pravidla. Každá ze škol má vždy jednoho šampiona, který ji reprezentuje. Ti, kteří by rádi zkusili svoje štěstí, můžou hodit svoje jméno napsané na pergamenu s názvem své školy do ohnivého poháru. Pohár je nestranný porotce a vybere vždy toho studenta, o kterém si myslí, že je pro danou školu nejlepší. Předem daný čas pak pohár vychrlí tři papírky s názvy tří šampionů reprezentující své školy. Jakmile je někdo vybrán, tak je magicky vázán k tomu se turnaj účastnit a projít všemi třemi úkoly.
Právě ty testují odvahu, inteligenci, vynalézavost a kouzelnické schopnosti studenta. Úkoly jsou pokaždé jiné. Kdo chce zvítězit, musí přežít 3 nesmírně nebezpečné úkoly. Za splnění těchto úkolů jsou studenti hodnoceni od porotců, což jsou ředitelé všech zúčastněných škol. Minimální hodnocení je 1 bod a maximální 10 bodů. Šampioni by měli turnajem projít sami bez pomoci kamarádů, učitelů nebo kohokoliv jiného. Všichni ale víme, jak to doopravdy probíhá a někteří dokonce považují podvádění při turnaji jako jeho samozřejmou součást. Kromě úkolů je součástí turnaje 3 kouzelníků i vánoční ples, který se koná večer na Štědrý den. Jeho součástí je kromě hostiny i tanec šampionů a jejich partnerů nebo partnerek a poté tanec všech studentů a učitelů. Dostatečně staří studenti si můžou někoho na ples pozvat a mladší studenti se na něj dostanou pouze díky pozvání od někoho staršího. Jsem jako prateta Tessie. Páchnu jako prateta Tessie. Během turnaje, který známe z knížek a filmů, bylo do pravidel přidáno pár bodů kvůli bezpečnosti. Například se turnaje nemohli účastnit studenti mladší 17 let, což mělo vést ke snížení pravděpodobnosti úmrtí účastníků. Jak ale víme, tak toto pravidlo smrti nezabránilo a chvíli po dotknutí se poháru pro vítěze byl zabit Cedric Diggory. Kvůli této tragické události se už turnaj nikdy neopakoval.